Takže ahoj, zdravím vás. Předem ještě řeknu, oblouvám se, snad nečuju, se kádají trávu po době. Vítám vás u videa WebSurf. Je to stránka, viděli, že surfujete na internetu a tomu dostanete kredity. Za 2500 kreditů si vyměňte za Piker a máte jeden kredit. Což si myslím, že je docela dobrý. Potom po nějakém čase, co můžete ten pay credit vyměnit za poslat na účet nebo na PayPal, to už záleží na vás. Ale nemáte to nevydělání, jo. Ale myslím, že za takový příležitostní výdělek není špatný. Máte tady hlavní stránku, Aptosurf, Manual Surf, webové stránky na kupování kreditů. Můžete si to koupit nebo získávat pomalu. Pak máte bankám kreditu převod na jiný účet. Já tady zatím nic nemám. Směnárna, což je to kredity na Pay Credit, chci rozměnit. Pak máte tady videa, co se můžete dávat svoje odkazy. Přidáváte tomu kredity. Pak máte reklamní bannery. Webové stránky, co se můžete přidat. Potom můžete dělat Facebook like. Za to dostanete až jeden buy credit. Myslím. To vám přesně nevysvětlím, protože nevím. Přesně pak máte normální poštu, že jo, nastavení účtu. Mluvám se. Tady máte nastavení. Já vám ukážu to surfování, jak to funguje. Dáte hlavní stránka, dáte autosurf. Objeví vám se stránka. A tady vám běží čas a přičtou se vám kredity. Je to funkční. Viděl jsem hodně videí na YouTube, že lidi na tom dělají, vydělávají. Chcete ne žádný extra peníze, nečekejte hned. Ale jaký příležitostně výdělek, si myslím, asi dobrý. Víte, mám 111 kreditů. Takhle běží čas a prostě můžete od toho dejít, můžete dělat, co chcete. A vám to bude surfovat samo. No, jakmile budete mít třeba 2,5, můžete to vyměnit, což já už jsem se jednou udělal. A to asi všechno, co vám tomu řeknu. Pak můžete pravidelně surfovat a získáte 500 korun. To asi všechno. No nic, do popisku videa vám dám, abyste na nějakou stránku se máte zaregistrovat. A děkuji vám za zhlédnutí a zatím se mějte, čus.